Ne. Ta paní Jo. s tím hrníčkem. To je pán, to je Lubošek, myslím. Takže Chcete čaute příště lidi. video s Magnumem, tohle video musí mít alespoň 100 lajků. Jakže to povídáme? Ne. Dneska si vyzkoušíme virální video. Dneska natočíme. Teďka ho točíme teda. Ne, dneska ho natočíme, nebo teď ho točíme? To je jedno. Teďka točíme virální video s tímto kroušántem. Byli jsme v Canfaldu a nakoupili jsme nejlevnější fakeový Magnum. A to je z toho důvodu, že opravdický Magnum stojí hodně peněz. Takže ukousnete. To je pak dobrý. Jenom ten kroušant je dobrý. Ale já tady nemám nůžky, já to nemůžu stříhnout. Uděláme džuzínku. Hrozně drobíš. Hrozně, ale. Teďka by nikdo nepoznal, že to je fakeový Magnum. Suneme to tam. Ne, toho jsem se bál, to tam nepůjde. No, skvělý. Ne, no fakt to tam nejde, že jo. Podle mě opravický Magnum je totiž uší. Jseš jako ta paní Jo. s tím hrníčkem. To je pán, to je Lubošek, myslím. Ne, do prčic. Skvělý, no. Mám rozbitej hrníček. Čemu mi budeš v televizi? Ten pán to Myslel uvidí. jsi tam To nebude. bude mega binec. No a teďka to ochutnám. Dávat, když... Vůbec jsem ještě neochutnal ten croissant. To je úžasný. Je fakt hit. Fakt skvělý, já vůbec jsem ještě neochutnal ten croissant. Mjam. Musíš tam do toho natočit takový to mlaskání. 10 z 10. A to jsem se ještě nedostal k tomu croissantu. 10 z 10.